Z boku! A nebo je tam díra? To je jako z boku asi těžko. No ne, ne, ne. Dobře, Jožo, neboj se toho, jedem dál, jedem dál! Seberem! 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 Podmažíš! Jo! Ještě máme, dobře. Yes,
kámo, 4-4. Ne, já nevěděl, co se
teď něco dělat. Yes.
Ruka, ruka! Tři! Thank you.
co si děláte. Čas se nezastavuje, kluci. Je to tady tak, bohužel. A je to nefér. Tam ty